Já nevím, nic nedělají, nedělají žádný zvuky. Smuk chcete? Jeden rampa. Bráčko. Já nevím, jeden zůstaňte no. Jo, asi jdou, jo, jdou to, jdou to. Stay down. Revealing area. 30 seconds left. One enemy remaining. Ty píčo. Nevím, kde je last. Taky tam byl, taky tam byl. Holy shit! Holy shit, man. On a new mouse. To je krásně. Match point. Ropy nepíkuje. Revealing area. Nejí v nich. Flashem heaven? Pojďme hrát jak to, jak Aegis Elis. Pojďme prostě full rushovat všechno, čuráci. Jsem tady vole stakli. Je turetu třeba? Mě dali turetu na volu. Jím to jebe. Otočíme či co? Není pod? Já jsem zabil tady. Dead. Pomáčku, pomáčku, pomáčku. Jo, pojďte. Tady zabil jsem onoho, bude CT někde. Jo, rotuji, bude CT. Dívám CT. Ten x los. Širem CT, One enemy remaining. Oh! Ta sedla, ty debile. Dva heaven, já jim tam šok dárty, kámo. Wait, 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 to bude huge, ty vole. Ty se padají tři dny, ale je to huge. Jeden je nějaký dvolku. Počkáme ty šokerty, počkáme. Není to štát, Heaven? Shock dart. Mě slyší, oni je slyší, oni utečou, oni musí utéct, ale... Oni utečou, no. On dal si svůj flash, dobré. To je zase nějaký halb. Kámo, ta hra je tak strašně rozbitá. Ani hrajou na ty vole, ale... Už víte, vole, vy svině bejterský. Venta, jde, venta, venta. Eren je za náma. Jo, počkej. A poslední bude asi bečku někdy, či? Cete, cete, dobro, cete, úschodu. Chceš to plentnout někdo? No, to je jedno, pozdě. Jsem na hrnu. Kamo, mám už 80. Já mám to vyběhnout z útou? Ticho. Je dole? Nevěří tomu. Jedna ve tři, jednoduchý. Ten měl málo, to je škoda. Je to ropy, ropy. On full flash, bro. Heavy dead. Já jsem mu byl broken, je ropa jenom. Flash jenom heaven, dozadu. Minus. Now smoke, na heaven. My počkáme, to 4v2, můžeme zpomalit, borci. Pomocte jí kill, asi tej piče, no. One enemy remaining. Kam chcete? Počkej, watch heaven, jet please. I have city. S heaven, nice, well played, chat, well played. Taky mi nikdo nerotoval, budu CT asi, nikdo mi nerotoval. Right here. Jo, že CT. Right here. I am the hunter! CT, CT. Má hit, má hit, omen. Je tam i omen, myslím. Close. Je tam, je tam, je tam. Je už well played. Dobrý atak, 5 srmy, dobrý atak. A 3 smoky, píče. Měli by dvě, 2 smoky, ty jet section. To už je annoying, vole. Hej, so close. Puse láčku. Do piči, on se otočí černý kokot. Mám vandala. Low, low, low. A škoda, to by klešlo ještě s tím vandalem. Já mu dal hlavu za 6, za 95. Je tady close. Elbow, resist, elbow. Minus, ty píčo. Shock dart to elbow. One enemy remaining. Elbow, na sete, na sete, na sete. Jednoduché. Pamětám.
Shock's over! You're dead! Je tam jeden na midu, dostal full, vole, shock dart. Rushuje mě. Je má alarm, bo teprve jsem šel samou. Mid jeden a jeden tě pushuje. To co je zaspo minus 120, to co je zaspo? Rozhoz nemá nějak den, no vole. To bylo úplně jasný, že to pušnu, když mu ulčit, kámo. Já nemám. What? Let's go do PG. What the fuck? Insane. Shock dart. Revealing area. To be main again, what the fuck? Proč by to dělali znova, kam? Proč by to dělali znova? Jeden minus, ještě tam jsou dva. Two males, two be main. Nice. Nice. Mám flash na series, je tak. Mám 10 tři reveal, wait for reveal maybe, 10 seconds. Yeah, 5 seconds. 3 seconds, a reveal for it. Dva single, dreva. Smokni to, bam in. Revealing area. Bad reveal, já jsem ho natáhl moc, vole. Flashujem. Pojďte, guys, I'm flash right, jsem ho hodl vpředu, ok? No pojď. Spike planted. Last player standing. Kurva. You will not kill my ally. Pitiful. Have nothing. No, já si myslím, že to zátra vymrsoval podle zvuku. Co se mi to děje? Já jsem bot. Hleda, infantovej. Jcej. Revealing area. Blocking site. Taken out. To je za smuk. Shot done. Gobi, mám Gobi, mám more Gobi. Hore, na hlavě. Dead hore, zkušený. Pravo a vlevo, pravo a vlevo. Oba já. Left and right, left and right. One enemy remaining. Last tramp. Spike spotted. No weapon. Ne, one už má weapon. Zropi, můžete. Já jsem na zlé pozičky. Elis. Díky. Si píčo. Let's do it now. Yeah. Do it. I can't even ult it if they were stuck. Počkej, ne, čekejte, sorry. A nevím, co dělej. Si píčo, rozhodnu. Co? Já nevím, nic nedělej žádný zvuky. Smuk chcete? Jedna rampa. Bráčko. Já nevím, jeden zůstaňte no. Já asi jdou, jo, jdou to. Stay down. Revealing area. 30 seconds left. One enemy remaining. Nevím kde je last, taky tam byl. Holy shit! Holy shit man. On a new mouse. To je krása. Match point. Last player standing. Kamera, proč jsi spravdě mě. Kurva, to je škoda. To je jedno, měli ultinu, no. Musíš rezat, kámo. Nice, pojď ještě. Bivol. Nice. Poslední dva B, poslední B. Nice. Well played, well fucking nice played. Nice game. GG. Krásný rezos. Jaký hero play jsme dali?